vás před sídlem dopravního podniku města Brna na Novobranské 18. Na prohlídku vás sem vezmeme z několika důvodů. Jedním z nich je, že tahle budova letos na jaře oslavila 20 let od svého zprovoznění. A tím dalším může být to, že zatímco do ostatních areálů se běžně v rámci dnů otevřených dveří můžete podívat, ale sem se smrtelníky tak nedostane. V přízemí na Novobranské najdete informační kancelář, včetně fanshopu, kde si můžete koupit některý z našich dárkových předmětů a také předprodej jízdenek. Pro nás výjimečně neplatí. Za těmito dveřmi se nachází takové srdce dopravního podniku. Je tady pracoviště dispečinku. Pojďme se podívat. Dobrý den. A čeká tady na nás osoba nejpovolenější k tomu, aby nám řekla něco k provozu dispečinku. Dopravní ředitel Jan Seitel. Dobrý den. Dobrý den, zdravím vás. Takže kde jsme a co se tady vlastně po celý den děje? Tak jsme na dispečinku v operačním středisku, je to vlastně ten základ a je to vlastně srdce řízení dopravy dopravního podniku. Teď jsme zde v té největší špičce v pracovní den, kde jsou všechna pracoviště obsazena 4 operátory, kteří se zaměřují na jednotlivé činnosti, které potřebujeme k řízení dopravy, takže jednak je to přijímání hovorů od řidičů, to je jedna z těch největších částí práce. Ty hovory se potom dále zpracovávají podle závažnosti, zbíhají se tady informace od takových marginálí, jako třeba stržený nebo počmáraný jízdní řád na zastávkách, po neprůjeznou trať, například díky poškozenému trolejovému vedení, když nám někde vede do podjezdu kamion, až po dopravní nehody, až po události, kdy třeba musíme my žádat o součinnost složky integrovaného záchranného systému. Na dispečingu bylo srdce dopravního podniku, tak tady v pátém patře je jeho mozek. Pojďme se podívat do kanceláře generálního ředitele Miloše Havránka. Takže tady padají ta nejdůležitější rozhodnutí. Tady je mozek dopravního podniku. Co to tady nejde přehlédnout? Tak to je relax vyhořelého manažera? Ne, to je důkaz trpělivosti, což je potřeba tady v tom podniku mít určitě. Které věci tady máte vystavené se pojí s nějakým zvláštním zážitkem nebo vzpomínkou důležitou? Určitě bych řekl, že tady ta Vensta Šarnuta, tak se podívat. A nejnovější, a to se musím pochopit, je tento model. Teď budeme mít družbu se záchrannou službou, teď vlastně zdravotníci jsou. A zkusím vám... Když jsme teď v pátém patře, máte ještě nějaké doporučení, kam bychom se měli podívat, co jsme ještě neviděli? Určitě bych vám doporučil terasu na 6. poschodí, protože to je nádherný rozhled po celém Brně, kde vlastně jezdíme, takže určitě se ještě podívat tam. Tak,
A tady jsme na vrcholku Novobranské 18. V 6. patře na terase. Díky, že jste šli s námi a mrkněte na ten parádní výhled.